Vieni qua. Tato se teďka Nikola. Tam byla. Nikola Steslav. Ne, byla tam. A ten nájezd tam máte, jo? Byla tam, ty tam. To, bylo to vidět. Krásně. Pískuje to dobře. To skutečně je jenom, že hraje, že to bylo chytnutí? Ne. On mu to ujalo a ty jsi mu tam sekl. Vzdáleno. Ty vole, že do mě, kdyby neměl radost, ty vole. Nositele jeho, vole, či se tam udělal o studiu, vole. Yeah. Ty vole, to jsi měl projít středem. Vysoká. Dobře, golman, dobře, Kristof. Dobře, pěkný výhod. Hezký.